Robert Erwin Howard Kledba moře Byly to rváči a chvástalové, hulváčti chlubilové a opilci z města Fering, John Kalrek a jeho kumpán Piskořka Mnohokrát jsem se jako rozcuchaný kluk vkradl ke dveřím hospody, abych poslouchal jejich nadávky z prosté hádky a divoké mořské písně. Napůl jsem se těch divokých tuláků bál a napůl je obdivoval. Ano, všichni lidé z města Faring na ně hleděli s obavami a obdivem, protože nebyli jako ostatní lidé z Faringu. Nespokojili se s tím, že provozují své řemeslo podél pobřeží a mezi mělčinami, které svým tvarem připomínaly žraločí zuby. Žádné čluny, žádné malé loďky to nebylo nic pro ně. Dostali se daleko, dál než kdokoliv jiný ve vesnici, protože se plavili na velkých plachetnicích, které vyplouvaly na bílých vlnách přílivu, aby se odvážně pustili do neklidného šedého oceánu a zakotvili kdesi daleko v cizích zemích. Ach, vzpomínám si, že to byly bouřlivé časy v malé přímořské vesničce Faring. Když se John Kalrek vracel domů, po boku měl potutelného piskoře, ploužil se po nábřeží ve svém černém námořnickém oděvu a širokém koženém opasku, v němž měl vždy připravenou dýku. Blahoskloně zdravil nějakého oblíbeného známého. Líbal nějakou dívku, která se odvážila příliš blízko. A pak se vydal ulicí a hulákal nějakou neslušnou odrhovačku. Jak se kolem obou nebezpečných hrdinů hemžily hrbící se postavy a povaleči. Jak jim lichotili. I jak se šklebili, jak se huronsky smáli při každém hrubém žertu. Neboť pro hospodské povaleče a některé slabší z prostých vesničanů byli tito muži se svými divokými historkami a brutálními činy, se svými příběhy o sedmi mořích a dalekých zemích. Tito muži pro ně byli udatnými rytíři a šlechtici přírody, kteří se odvážili být muži krve a odvahy. A všichni se jich báli. Takže když byl nějaký muž zbyt, anebo některá z žen uražena, vesničané mručeli, ale neudělali nic. A tak, když John Kalrek zostudil neteř Molferelové, nikdo se neodvážil ani slovy vyjádřit, co si všichni mysleli. Mol se nikdy nevdala a žila s dívkou sama v malé chatrči dole u pláže, tak blízko že za přílivu vlny dosahovaly téměř ke dveřím. Lidé ve vesnici považovali starou mol za čarodějnici a byla to zamračená, kostnatá stará dáma, která si neměla s nikým příliš co říct. Ale hleděla si svého a vydělávala si na skromné živobytí sběrem škeblí a kousků naplaveného dřeva. Dívka byla hezká, bláhová a ješitná a snadno se nechala oklamat, Jinak by nikdy nepodlehla žraločímu vábení Johna Kalreka. Pamatuji si, že byl chladný zimní den s ostrým větrem od východu, když stará dáma přišla do vesnické ulice a křičela, že dívka zmizela. Všichni se rozběhli po pláži a mezi ponuré kopce ve vnitrozemí, aby ji hledali. Všichni, kromě Johna Kalreka a jeho kumpánů, kteří seděli v hospodě u kostek a piva. Po celou dobu bylo zamělčenou slyšet nepřetržité dunění, vzpínající se a neklidné šedé příšery. A v matném světle přízračného úsvitu se dívka Molferelové vrátila domů. Vlny ji jemně nesly po mokrém písku a položily ji téměř před její vlastní dveře. Byla bílá jako pana, ruce měla složené na nehybných prsou, tvář klidnou a šedý příliv vzdychal kolem jejich štíhlých údů. Molferelová měla oči jako z kamene. Přesto stála nad svou mrtvou dívkou a nepromluvila ani slovo, dokud se John Kalrek a jeho kumpán neodpotáceli s krčmi, v rukou stále držíce své džbány s pitím. John Kalrek byl opilý a lidé se mu klidili z cesty. A tak přišel a vysmíval se molferelové ferelové nad tělem nebohé dívky. Kruci, zaklal John Kalrek. Ta holka se utopila, piskoři. Piskoř se zasmál a skřivil svá tenká ústa. Molferelovou Ferelovou vždycky nenáviděl, protože to ona mu dala jméno Piskoř. Pak John Kalrek zvedl svůj pijácký džbán a zakymácel se na nejistých nohách na zdraví ducha té děvečky, vyhrkl, zatímco všichni stáli v úžasu. Pak promluvila Molferelová a slova se z ní vydrala ve výkřiku. Z něhož každému z početného davu přeběhl mráz po zádech. Proklínám tě, Johne Kalreku, vykřikla. Prokletí boží, ať spočine na tvé ohavné duši až do skonání věku. Nechť spatříš věci, které spálí tvé oči i duši, Ať zemřeš krvavou smrtí a budeš si svíjet v pekelných plamenech milion a milion a ještě milion let. Proklínám tě na moři i na souši, na zemi i ve vzduchu. Proklínám tě démony z bažin, dňábly z lesa a skřety z kopců. A ty, její hubený prst se zabodl do pysku řekenůla a ten se s blednoucí tváří rozběhl dozadu. Ty budeš smrtí Johna Kalreka a on zase smrtí tvou. To ty přivedeš Johna Kalreka k branám pekelným a John Kalrek přivede tebe na šibeniční strom. Na tvé čelo pokládám pečeť smrti Johne Kalreku. V hrůze budeš žít a v hrůze také zemřeš daleko, na chladném šedém moři. Ale moře, které vzalo duši nevinnosti do své náruče, si tě nevezme, ale tvou odpornou mrtvolu vyvrhne na písek. Ano, Johne Kalreku a mluvila tak strašlivě, že se opilecký výsměch v mužově tváři změnil na hloupý, nechápavý výraz. Moře ryčí pro oběť, již si neponechá. Na kopcích leží sníh Johnny Kalreku a než roztaje, tvoje mrtvolami bude ležet u nohou a já na ně plivnu a budu spokojena. Kulrek a jeho kumpán za úsvitu vypluli na dlouhou cestu a Mol se vrátila do své chýše a ke sběru škeblí. Zdálo se, že je hubenější a zachmuřenější než kdy jindy, a v očích jí doutná světlo nepříčetnosti. Dny plynuly a lidé si mezi sebou šeptali, že Moliny dny jsou sečteny, protože zbledla jako přízrak, ale ona šla svou cestou a odmítala veškerou pomoc. To léto bylo krátké a studené a sníh na neúrodných kopcích ve vnitrozemí nikdy nerostál. To bylo velmi neobvyklé a mezi vesničany to vyvolalo mnoho řečí. Za soumraku a za úsvětu mol vycházela na pláž, dívala se na sníh, který se třpitil na kopcích a pak se s prudkým pohledem zahleděla na moře. Pak se dny krátily, noci prodlužovaly a stávaly temnějšími, a po bezútěšných útesech se valily chladné šedé vlny, přinášející déšť a sněhové vánice ostrých východních proudů. Jednoho ponurého dne vplula do zátoky obchodní loď a všichni povaleči a marnotratníci se hrnuli k přístavištím, protože to byla loď, na které se plavili John Calrek a Piskoř Kenul. Po nábřeží přišel Piskoř, ještě zběsilejší než kdy jindy, ale John Kaldek tam nebyl. Na pokřikované dotazy Kenul zavrtěl hlavou. Kůrek opustil loď v přístavu na Sumatře, řekl. Pohádal se s kapitánem Hoši. Chtěl, abych taky dezertoval, ale ne. Musel jsem se s vámi, kluci, zase sejít, ne? Piskoř Kenul, jako by se krčil strachy. A když se davem prodrala Mol Ferelová, náhle se zarazil. Chvíli stály, a dívali se jeden na druhého. Pak se moleny, zachmuřené rty, skřivily ve strašlivém úsměvu. Na ruce máš krev, Genule, vyhrkla náhle. Tak náhle, že se piskor zarazil a třel si pravou ruku o levý rukáv. Ústup čarodějnice! vyhrkl v náhlém hněvu a prošel davem, který mu ustupoval. Jeho obdivovatelé ho následovali až do hostince. Teď si uvědomuji, že druhý den bylo ještě chladněji. Od východu se snášely šedé mlhy a zahalovaly moře a pláže. Ten den se nevyplouvalo a tak všichni vesničané seděli ve svých útulných domech nebo si v hospodě vyprávěli různé historky. Tak se stalo, že Joe, můj kamarád, a já jsme byli ti, kteří viděli první z těch podivných věcí, které se staly. I jako nemoudří kluci jsme seděli v malém člunu, plujícím na konci přístaviště, a každý z nás se třásl zimou a přál si, aby ten druhý navrhl odejít, protože jsme tam byli jen proto, že to bylo dobré místo k našemu snění. Najednou Joe zvedl ruku. Slyšíš? řekl mi. Kdo může být za takového počasí v zátoce? Nikdo, co si slyšel? Ať se propadnu, jestli to nejsou vesla. Poslouchej. Nic jsem neslyšel. A v hustém maze jsem ani nic nezahlédl. Joe však přísahl, že ano. A v jeho tváři se náhle objevil podivný výraz. Někdo tam vesluje, to ti povídám. To veslování je slyšet celou zátokou. Nejméně desítka lodí. Ty troubo, co pak to vážně neslyšíš? když jsem zavrtěl hlavou, vyskočil a začal odvazovat lano. Jdu se na to podívat. Jestli není zátoka plná lodí, tak mi klidně říkají lháři. Jdeš se mnou? Ano, jel jsem s ním, ačkoliv jsem sám nic neslyšel. Pak jsme vyrazili do šedi a mlha se za námi i před námi uzavřela, takže jsme pluli matnou říší mlhavého oparu. Nic jsme neviděli a nic neslyšeli. V mžiku jsme se ztratili a já jsem Joea proklínal za tuto hloupou honbou za přízrakem, která pravděpodobně skončí tím, že budeme odneseni na širé moře. Vzpomněl jsem si na dívku Mol Ferelové a zachvěl se. Jak dlouho jsme se plavili, to nemohu povědět. Minuty se měnily v hodiny, hodiny ve staletí. Joe stále přísahal, že slyší vesla, tu blízko, tu daleko. A celé hodiny jsme je sledovali a řídili se směrem zvuku, který se někdy přibližoval a jindy zase vzdaloval. Později jsem o tom přemýšlel, avšak nedokázal to pochopit. Pak, když už jsem měl ruce tak znecitlivělé, že jsem nedokázal udržet veslo a přepadla mě ospalost z chladu a vyčerpání, Slabé bílé hvězdy prorazily mlhu, která se náhle rozplynula a zmizela jako kouřový přízrak. A my se ocitli na hladině těsně před ústím zátoky. Voda ležela klidná jako hladina jezera, tmavě zelená a stříbrná ve světle hvězd. A chlad přicházel ostřejší než kdy jindy. Otáčel jsem člunem, abych se vrátil do zátoky, když Joe vykřikl a já poprvé uslyšel klapot ve slových zámků. Ohlédl jsem se přes rameno a krev mi stuhla v žilách. Nad námi se vynořila velká a špičatá příď. Podivný, jak si cizí tvar na pozadí hvězdné oblohy. A když jsem zalpal podechu, prudce se stočila a prolétla kolem nás se zvláštním šuměním, jaké jsem u žádného jiného plavidla neslyšel. Joe křičel Zběsile zabíral vesly a včas jsme tak uhnuli z cesty, protože i když nás přijď minula, stejně bychom bývali jinak zahynuli. Z boků lodi totiž trčla dlouhá vesla, jedno na druhém, která ji hnala dál. Ačkoliv jsem takové plavidlo nikdy neviděl, poznal jsem, že je to galéra. Ale co dělala u našich břehů? Říkali, že takové lodě se ještě používají mezi barbarskými pohany, ale do jejich země to bylo mnoho dlouhých, těžkých mil. A ani tak se nepodobala lodím, které popisovali ti, kdo se tak daleko kdy plavili. Začali jsme ji pronásledovat, což bylo zvláštní, protože ačkoliv se voda kolem její přídě bouřila a zdálo se, že téměř létá ve vlnách, neplula příliš rychle. A tak jsme ji za chvíli dostihli. Přivázali jsme lano k řetězu daleko vzadu, mimo dosah houpajících se vesel, a zavolali jsme s pozdravením nahoru směrem k palubě. Ale nikdo nám neodpověděl. A tak jsme nakonec překonali strach, vylezli po řetězu a ocitli se na nejpodivnější palubě, na jaké kdy člověk mohl stanout. Joe bázlivě zamručel: Podívej, jak staře vypadá. Skoro se to rozpadá na kusy. Vždyť je úplně schnilá. Na palubě nikdo nebyl. A nikdo nebyl ani u dlouhého oblouku, jímž bylo plavidlo řízeno. Vkradli jsme se do podpalubí a podívali se dolů pod schody. Jestli někdy byli lidé na pokraji šílenství, pak jsme to byli my. Veslaři tam totiž byli, to je pravda. Seděli na veslařských lavicích a poháněli skřípající vesla po šedé vodě. A ti, co veslovali, byli kostlivci. S křikem jsme se hnali na palubu, abychom se mohli vrhnout do moře. Ale u jsem o něco zakopl a spadl rovnou na hlavu. A jak jsem ležel, uviděl jsem věc, která na okamžik přemohla můj strach z hrůz v podpalubí. To, o co jsem zakopl, bylo lidské tělo a v matném šedém světle, které se začínalo vkrádat do východních vln jsem uviděl mezi rameny vyčnívat rukojeť dýky. Joe stál u zábradlí a pobízel mě ke spěchu. Pak jsme společně sklouzli po řetězu a přeřízli uvázané lano. Pak jsme se vydali do zátoky. Ponura Galéra plula stále přímo a my ji pomalu a udiveně následovali. Zdálo se, že míří přímo k pláži u přístaviště, a když jsme se k ní přiblížili, Viděli jsme, že přístaviště je plné lidí. Bez pochyby nás přehlédli a teď tam stáli v raním světle, ohromeni zjevením, které se vynořilo z noci a ponurého oceánu. Galéra plula přímo, její vesla svištěla a pak, než dosáhla mělké vody, se ozvala strašlivá rána a zálivem otřásla děsivá ozvěna. Před našima očima, jako by se ponuré plavidlo rozplynulo pak zmizelo a zelené vody se rozčeřily v místě, kudy plulo. Ale žádné dřevo ve vodě vidět nebylo a nikdy ani žádné nepřinesly vlny na břeh. Ano, něco na břeh připlavalo, ale bylo to ponuré naplavené dřevo. Přistáli jsme za ruchu vzrušeného hovoru, který náhle ustal. Molferelová stála před svou chatrčí, vyzáblá postava na pozadí přízračného svítání a hubenou rukou ukazovala směrem k moři. A ve vlhkém písku, neseném šedým přílivem, se něco vznášelo. Něco, co vlny upustily k nohám Molferelové. A tam se na nás, jak jsme se tísnili kolem, díval pár nevidoucích očí, zasazených do nehybné, bílé tváře. John Kalrek se vrátil domů ležel nehybně a zachmuřeně, koléban přílivem. A jak se nakláněl do stran, všichni viděli ruku jeď díky, která mu trčela ze zad. Díky, kterou jsme všichni tisíckrát viděli u pasu piskoře Kenula. Ano, zabil jsem ho, ozval se Kenulův výkřik, když se před našimi zraky svíjel a plazil. Na moři jsem ho za tiché noci v opilecké dvačce zabil, hodil přes palubu. A z dalekých moří mě pronásledoval. Jeho hlas zněl odporným šepotem. Protože, prokletí, moře nechtělo udržet jeho tělo. A pak nešťastník klesl k zemi, třásl se a v očích už měl stín šibenice. Ano! silný, hluboký a jásavý hlas Molferelové. Z pekla ztracených plavidel sám ďábel vyslal loď pradávných věků. Loď rudou od krve a potřísněnou vzpomínkami na strašné zločiny. Nikdo jiný by takovou ohavnou mršinu nechtěl nést. Moře vykonalo svou pomstu a dalo mi mou. Nyní hleďte, jak plivnu do tváře Johna Kalreka a s příšerným smíchem se předklonila, až jí krev začala stékat v portech. A nad neklidným mořem začalo zvolna vycházet slunce.